Another Brick in the Wall je soubor 3 písní, které nahrála skupina Pink Floyd v roce 1979. Tři části vypráví o školském systému, drogách a šikaně ze strany učitelů. Píseň byla napsána basistou Rogerem Watersem. Druhá část písně se stala protestní písní. Čtvrtý 2011 na All-Star Games v basketbale Matoň NBL zpívali českou národní hymnu a já jsem si pro ně připravil pár otázek. Míšo, jak jsi při tom cítila, když zpívala hymnu pro tolik lidí? No tak jak jsem se cítila, měla jsem samozřejmě hroznou trému, ale tak byl to opravdu obrovský zážitek pro mě. A Týno, co bylo nejzajímavější na tom všem? No, tak nejzajímavější bylo, že pan Chmlář nás vzal do šatny vlastně našich hokejistů a udělali jsme si s nima fotku. Jo, basketbalistů.